Hezký den, vážení přátelé. Vítáme vás u 17. dílu nového vzdělávacího programu s názvem Risorgimento Challenge, který kompletně naleznete na www.životbezhranic.cz. V tomto 17. díle s názvem Jak překonat obavy z toho, co si o mě lidé pomyslí, naleznete 12 tipů, které vám pomohou překonat obavy z názorů a myšlenek jiných lidí ohledně toho, co děláte nebo co si myslíte. Mnoho lidí trpí obavami z toho, co si o nich lidé pomyslí. Pokud vystoupí z řady a začnou dělat něco jinak, než je běžné, nebo začnou mít sny větší, než je běžné, či zažijí neúspěch, anebo naopak úspěch. Pokud těmito obavami taky trpíte, jsou-li až příliš naléhavé a přesto jim dovolíte ve svém životě přebývat, pak se velkou měrou připravujete o značný kus štěstí. Protože štěstí přichází, když se oprostíme od potřeby souhlasu ostatních lidí. Jestliže se až příliš úzkostlivě zajímáte o to, co si ostatní myslí, a máte z toho obavy, pak jste v neustálém stresu ohledně toho, abyste se chovali správně, tak jak se sluší a patří. Pokud cokoliv chcete udělat a výše uvedené se vás bytostně dotýká, pak vždy dříve, než cokoliv podniknete, začněte se nejdříve ptát, co si o vás pomyslí druzí. A teprve potom se rozhodnete, zda to uděláte, či neuděláte. Názor ostatních na vás začne být až příliš důležitý a bude ovlivňovat váš život natolik silně, že nebudete schopni žít v intencích toho, co byste skutečně z hloubi svého srdce chtěli. Jakmile tedy kliknete na link níže pod tímto videem, dozvíte se 12 kroků, které vám umožní přestat si dělat starosti s tím, co si o vás ostatní lidé myslí. Nečekejte tedy již na nic, a běžte si přečíst plné znění celého 17. dílu. Přeji vám hezký den.